V Trutnově už po 14. vypuklo peklo. Jdeme se podívat, jak to vevnitř vypadá. Čím se liší obci, než jsem, jak vidíš tady všude kolem, tak lidma. Ty lidi jsou podle mě úžasní, jsou to takový zvláštní kreatury, až bych řekl, ale v příjemném slova smyslu, že jsou prostě úplně jiný a je to bezvadný. A liší se i tou atmosférou, která tady je dost přátelská, nejsou tady žádný přebytečný, že jo, sekuritáci nikde, nikdo tě nikde nešikanuje. Myslím, že je to taková jako docela pohodička. Tak Hell Show, to je prostě už takový evergreen obcínu, že je to fakt jako něco, co každý rok chcem. Vlastně jsou to kluci a holky, kteří jsou úplně bezvadný, jsou jiný, odlišují se strašně a to se mi líbí, jak na muzice, tak vlastně i na tom, co oni dělají a prostě jako vždycky si připraví něco zvláštního a jako myslím, že ten festival, že to ty lidi čeká a spousta lidí si na ně počká třeba i do jedné v noci a podívají se, co zase připravili, no. Během 4 dnů festivalu vystoupilo na jednom pohledu 69 kapel té nejtvrdší hudby a předvedli neuvěřitelnou show plnou extrémů. How do you like this festival? This festival is bigger than anything I could possibly imagine in the United States. We don't have anything. I guess technically Maryland Death Fest is bigger, but it's not in the middle of the forest and there's camping. Okay, and how do you feel here? Feel fucking great. Feel great. Great. We'd like to say a message to all of the people in the United States that the Czech Republic is nothing like the movie Hostel. I know the Czechs are very sensitive about that and we just like to give it our thumbs up. Součástí areálu byly stánky s vegetariánským jídlem, restaurace, bary a také Grind Market, kde si fanoušci mohli pořídit oblečení s motivy festivalu. I přesto, že se letos festival nevyhl déšť, tak se podařilo naplnit přání pořadatelů a vlastně i moto festivalu šílený, přátelský, extrémní. Z Trutnova pro Studio Čtvrtě Rostislav Toman.